Vážené absolventky, vážení absolventi, vážení pedagogové, vážení a milí hosté, dovolte mi, abych vás srdečně přivítal na slavnostní promoci absolventů MBA studia Institutu CEMI v majestátních historických prostorách Terezianského sálu Břevnovského kláštera. Toto místo není pro slavnostní ceremoniál zvoleno náhodně. Představuje totiž jakýsi protipól hypermoderní budově City Tower, v níž se konají úvodní soustředění studentů, a symbolizuje tak provázanost mezi moderním a tradičním, mezi historií, současností a budoucností. Vizí a posláním institutu je totiž nejen poskytovat moderní vzdělání, ale zároveň vytvořit tradici pro budoucí generace. Tradici poskytování vzdělání evropské úrovně, dostupného především pro studenty z České a Slovenské republiky. Vaše promoce a zároveň již sedmý ročník studia, který zahajujeme tento rok v říjnu, jsou důkazem toho, že základy této tradice byly již úspěšně položeny. Proto bych vám rád popřál, abyste ve svém osobním i profesním životě měli po svém boku vždy ty pravé lidi a mohli tak rychleji kráčet tím správným směrem. Nakonec ještě drobná organizační poznámka. Na této promoci je nejen povoleno, ale i vřele doporučeno tleskat absolventkám a absolventům při předávání jejich diplomů, jelikož si všichni tento projev uznání za své úsilí a výsledky jistě více než zaslouží. Děkuji vám za pozornost. Děkuji řediteli institutu panu magistru Štěpánu Mikovi za přednesení úvodní řeči a tímto ho žádám o oficiální udělení souhlasu se zahájením ceremoniálu promoce a předáváním diplomů absolventkám a absolventům MBA studia. Děkuji promotorce paní magistře Evě Mečířové za žádost o udělení souhlasu se zahájením ceremoniálu a tímto potvrzuji, že s jeho zahájením souhlasím. Děkuji panu řediteli za udělení souhlasu s promocí. Nyní prosím, vyslechněte slavnostní studentský slib, který absolventi před převzetím diplomu stvrdí slovem slibuji a dotekem ceremoniální berly. Slibuji, že budu vědomosti získané studiem využívat ku prospěchu celé společnosti a v souladu s posláním institutu a jeho heslem Nemo nascitur sapiens, neboli nikdo nerodí se moudrým, slibuji, že se vždy budu snažit dále profesně a odborně vzdělávat a rozvíjet své znalosti a schopnosti. Nyní žádám pana ředitele, aby se ujal slavnostního předávání diplomu. Pan doktor Leoš Abert. Paní doktorka Věra Bačkovská. Pan Petr Bahník. Pan bakalář Lukáš Bártl. Pan doktor Čaba Čolty. Pan Radovan Debnár.
Paní magistra Lucie Dostálová. Pan inženýr Viktor Feldeš. Paní doktorka Miriam Getzová. Pan bakalář Michal Horovič. Paní Ladislava Chramostová. Paní doktorka Adriana Ilavská. Paní doktorka Magdalena Jančová. Paní inženýrka magistra Veronika Kánská. Pan doktor Jiří Klečka. Pan doktor Petr Klézl. Pan doktor Alexander Kmotrik. Paní doktorka Eva Kopecká. Paní Kristýna Korytenská. Pan inženýr Martin Koubek. Pan Pavol Masaryk. Paní bakalářka Eva Pešková. Pan Aleš Petr. Pan bakalář Pavel Petružálek.
Pan bakalář Petr Prášek prospěl s vyznamenáním a získává ocenění za vynikající studijní výsledky. Paní doktorka Petra Procházková. Paní doktorka Ivana Revajová. Pan Miloš Roško. Paní doktorka Eva Rošková. Paní doktorka Ivona Rusek. Pan inženýr Milan Staněk. Pan doktor Eduard Stehlík prospěl s vyznamenáním a získává ocenění za vynikající studijní výsledky. Pan doktor Milan Šikut. Pan inženýr Miroslav Škvára. Pan doktor Jan Šťastný prospěl s vyznamenáním a získává ocenění za vynikající studijní výsledky. Paní magistra Ladislava Švehlová. Paní doktorka Lukrécia Tatárová. Pan magistr Filip Treci. Paní inženýrka Hana Varadzinová. Paní bakalářka Jindra Vařachová.
paní bakalářka Lucie Vitoslavská, pan magistr Petr Vogt prospěl s vyznamenáním a získává ocenění za vynikající studijní výsledky. Pan doktor Ludvík Winkler. Pan bakalář Antonín Zanvit. Pan inženýr Erik Žák. Nyní prosím zástupce pedagogického sboru, pana doktora Eliáše, o přednesení proslovu. Vážení účastníci tohoto slavnostního shromáždění při příležitosti udělení titulu MBA získaném na Central European Management Institute. Trochu váhám, koho oslovit s tím oceněním a poděkováním za úsilí, podporu, pochopení, trpělivost, inspiraci jako prvního nebo dříve. Vás, milé studentky, studenti, absolventky, absolventi, kteří jste tak často zaměstnáni na významných a časově exponovaných pozicích, anebo vás, jejich blízké, rodinu či blízké přátele, kteří jste po dobu jejich studia na CEMI je podporovali, chápali nebo spoluvytvářeli podmínky pro jejich studium. A konečně i vás, moji kolegové, respektive kolegyně, lektoři dnešních absolventů, protože na této úrovni může být inspirace či osobní příklad pedagoga právě tím velmi důležitým impulzem pro budoucí rozhodnutí pro další osobnostní či kariérní růst. Tak tedy hodně štěstí, nezapomeňme na svoji alma mater, šiřte její dobré jméno, nesvědčí to jenom o dobrém vkusu, ale také o vychování a rovněž určité životní moudrosti. Běh života je dlouhý. A zejména užijte si tedy tento dnešní slavnostní den, který je pro vás tak významný. Děkuji. Děkuji panu doktoru Eliášovi za přednesení proslovu a nyní prosím zástupce absolventů, paní doktorku Ivonu Rusek, MBA, o přednesení absolventského projevu. Vážený pane řediteli, vážené lektorky, lektoři a ostatní pracovníci institutu CEMI, milí kolegové, vážení rodičové a přátelé, vážení hosté, dovolte mi, abych zde jménem přítomných absolventů Central European Management Institute pronesla několik slov. Ráda bych poděkovala vám, lektorkám a lektorům, kteří jste pro nás připravovali studijní podklady, předávali nám své poznatky a vědomosti. Děkujeme vám i za komplexní podporu a vedení během celého studia. Nemalý dík patří i dalším pracovníkům institutu, bez jejichž pomoci bychom zde jistě nestáli. Zejména pak vedoucí studijního oddělení paní magistře Mečířové. Výjimečné díky patří ovšem vám, naší rodině,
partnerům, dětem, rodičům a blízkým. Za vaši podporu, pochopení a trpělivost, která nás po dobu studia provázela. Právě bez této podpory by nebylo možné zvládnout studium při zaměstnání či v mnohdy náročných životních situacích, ať už příjemných či nepříjemných. Díky vám budeme moci na tuto významnou etapu našich životů s vděčností vzpomínat. Římský filozof Seneca řekl: Non scholae sed vitae discimus. Neučíme se pro školu, ale pro život. A tak otáčíme další list, který popíšeme nově získanými zkušenostmi z každodenní praxe. Na závěr ještě naposledy díky, tentokrát za to, že jste přišli, abyste tyto slavnostní okamžiky mohli sdílet s námi. Děkujeme. Nyní si již společně vyslechněme hudební vystoupení, které zakončí slavnostní ceremoniál. Pan Martin Kasík, klavírista, vítěz světové soutěže Young Concert Artist Competition v New Yorku 1999, koncertoval v nejvýznamnějších koncertních sálech Evropy, USA, Japonska a Singapuru. Zahraje skladbu Frederika Chopina, Scherzo b-moll, opus 31, část 2. Děkuji panu Kasíkovi a tímto oficiálně prohlašuji slavnostní promoci za ukončenou. Zcela na závěr prosím všechny absolventky a absolventy a pedagogický sbor,
aby se přesunuli do přijímacího salonku na slavnostní přípitek a focení absolventů, které potrvá přibližně 15 minut. Děkuji vám všem za účast. Ještě jednou vám všem moc gratuluji, připím vám na zdraví a na vaše další osobní profesní úspěchy. Jde na vás. Děkujeme.